Kapitola 9, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vymaluj a napiš. Tak, než se pustíme do toho cvičení, zkusíme si jedno přípravné cvičení. Tady máme číselné osy a na ní žabí závody, které jsou už vymalované, a my budeme doplňovat příklady. Tak, kolik pak naskákala zelená žába? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a modrá máme tady minus bez, takže se musíme vracet. Se vrátila o jednu, o 2. 9 bez dvou, kolik pak to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9 bez dvou rovná se 7. Druhé závody. Zelenou nebudu počítat, protože je to 9. Je to stejně daleko jako v předchozích závodech, ale musím, o kolik se vrátila modrá. Hm bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, bez sedmi. A kolik pak to je? Kolik ještě zůstalo červené do začátku? Dvě. Hele, tohle je zajímavé. Devět bez dvou rovná se sedm. Devět bez sedmi rovná se dvě. Hmm, zajímavé. Třetí závody devět. A modrá to odskákala úplně všechno až do začátku, takže také devět. 9 bez 9 a na červenou ta není nic. Nezůstalo nic. 9 bez 9 rovná se 0. A poslední. 9 a kolik se vrátila modrá? Bez 1, bez 2, bez 3, bez 4, bez 5. Uh -huh. 9 bez 5 rovná se 4. Tak to by bylo přípravné cvičení. A my se podíváme, co máme dělat. Tady máme vymalovávat, nepsát příklady. Takže 9.

Skvělý. Takže vy vymalovávejte podle zadání a až budete dělávat, dělat to cvičení, tak nezapomeňte, že nemáte jenom vymalovávat podle zadání, ale ještě doplnit výsledek.